Takže pane trenére, jak byste zhodnotil právě skončený turnaj 4, na kterém jste obsadili poslední čtvrté místo? Tak jak už jsem říkal, to poslední místo pro nás je nelichotivý, ale myslím si, že kluci tady zažili úžasný turnaj, protože domácí to tady zorganizovali velice na velice dobrý úrovni. Hala je vynikající, hodně lidí přišlo, což nás velice překvapilo. A zažili tady určitě nějaký nejlepší svůj zážitek v dosavadní své kariéře. Takže z toho pohledu asi je to byla dobrá akce pro kluky a je vidět nebo ukázala, že spousta kluků na sobě musí dál pracovat a ty svoje dovednosti ještě zlepšovat, aby se úplně vyrovnali té evropské špičce. A jenom bych chtěl říct, aby takových turnajů pro tuhle kategorii bylo daleko víc a v takovém prostředí. Jaká pozitiva a negativa byste ve hře svého týmu našel? Tak pozitiva určitě bojovnost a chtít vyhrát ty zápasy. Negativa už druhou akci se nám ukázalo, že jsme se na to špatně s produktivitou střelby, takže dávat góly. Ve vašem týmu se představili i karlovarští hráči Vojtěch Tomeček a Šimon Bečka. Jak byste zhodnotili jejich výkon? Tak Vojtu vlastně už máme na několikátý akci, takže o něm víme, hraje za starší dorost, takže v té nominaci asi oprávněně má místo. A Šimona jsme povolali, protože se nám tady zranil hráč a vlastně domácí a měli jsme na něj dobrý reference, takže aby jsme nemuseli tahat jinýho hráče z druhého konce republiky, tak jsme zvolili tu možnost, že jsme ho donominovali dodatečně a myslím si, že byl rád, že si to vyzkoušel a mám pocit, že se ani tím výkonem nestratil. Původně měl hrát i Matěj Zadržel, nakonec jsme ho neviděli. Čím to? Matěj je zraněný, má zraněný koleno. Dobře, děkuji.